No dámy a pánové, vítám vás opět v Bradavicích, opět na bradavických školních pozemcích. A teď momentálně nás čeká teda další milá povinnost, a to taková, že musíme jít oznámit panu profesoru Brumbálovi, jak je to teda se vzpomínkou tady pana Slughorna, tedy Horácia Křiklana. Vyběhneme si tedy nahoru kopec, máme to teda docela štreku, než se tam dostaneme, ale já myslím, že to zvládnu. Je dost možné, že tady tenhle díl bude už poslední. Jak říkám, tuhle hru si nepamatuju tak jako předchozí díl, takže nemůžu úplně přesně říct, jestli ano nebo ne, ale myslím si, že se hodně rychle už blížíme k závěru tohoto dílu. A pak už budu mít jen prostor na průzkum Bradavic. Ježíš Maria, jsou všude. Oni si fakt dali úkolem, že mě musí znepříjemňovat život. Tak, teď jsme spadli oba dva, uvidíme, kdo vstane dřív. Asi oba stejně, to vypadá, že ta rychlost je úplně totožná. Ježíš Maria. Ježíš Maria, to je otravné. Ale no tak, když jsem nemohl ještě nic dělat, jak mě může... Já nemůžu ani vstát a už zase ležím, ty vole. No, tak teď už ho snad zvládnu. No, tak to už by snad mělo stačit. Tak, a je po tobě. Ježíš Maria. Aha, já že přijde i ten druhý zase se mnou fajtit. At last, we shall see. Horcruxes. That's very dark stuff indeed, Tom. To make one, you would have to split your soul. And to do that, well, murder. Killing rips the soul apart. To think of doing that once is a violation against nature, but seven times. So, Horace told Tom Riddle about Horcruxes. You see, a Horcrux is an object in which a person has concealed part of their soul. And while the Horcrux exists, that person cannot die. Do you think that's what Voldemort has done? He succeeded in making a Horcrux? Oh, he succeeded. And not just once. He made seven! He tore his soul into seven pieces. One resides within him. The other six? Well, you uncounted one Horcrux here in your second year. Tom Riddle's diary. I have accounted for another in the form of this ring. That's how you hurt your hand. And that's where you've been going, to search for the Horcruxes. Yes, Harry. And I think, perhaps, I have found the third. When the time comes, I shall need your help to destroy it. And Snape's making you do the detention? No! He knows it's the deciding match. You'll have to fly instead of me. Dean can take your place as chaser. Gossiping when you should be waiting by my office, Potter. That will be 10 points from Gryffindor. What for? I'm not late. I'm not late, sir. There's no need to call me sir, professor. I would have thought you had enough detentions after the incident with Draco Malfoy. Do you require another? 20 points from Gryffindor. And go to my office. Gryffindor will just have to manage without their chosen one. Poor Gryffindor. Fourth place in the Quidditch Cup this year, I fear. Win that match, Ginny! Win the cup for Gryffindor! Where's Harry? Snape made him do detention. I'm flying as Seeker today. Great! If we win this game, we could win the cup. That's what I promised Harry we would do. We are going to win the cup. Stop being so sulky and let's look at the notice board for the warm-up Harry's planned. Right, here's what we're going to do. No, takže nás čeká další závod. Ježíši, ten warm-up. Já jsem na to minule úplně, jsem to zazděl, myslel jsem si, že prostě
už to je ten zápas a ono ne, ono prostě vy se musíte vždycky ještě proletět před tím zápasem jako. Protože evidentně tohodle létání kolem hřiště prostě nemáte dostatek za asi 20. takový pokus v celé hře. Nevím, jestli se mi to zdá, ale ta Ginny mi přijde o trochu drobnější než Harry, že se mi s ním trošku líp manipuluje, ale to mi možná spíš jenom přijde. Tak, teďka budu hodinu létat, abych pak mohl zase hodinu létat za Zlatonkou. Tohle je tak uměle natažené ta hra. Jo, tak tady už jsou i pastičky, nebo nevím, jak to říct, figuríny. Asi na trénink toho, že když do vás někdo narazí, tak na to musí být připraveni. A nebo když vy samozřejmě narazíte do někoho při fanprpálu. Tak, tady hvězdička, tady to porozbíjíme, ježiš, vás tady ale je. Aha, já jsem si spletl sám sebe s tím druhým chytačem. Dobrý, a je moje. No a teďka to ještě jednou absolvuju v zápase. Jsem naprosto připraven na tento zápas. A letím si pro svou Zlatonku. Tentokrát v roli Ginevry Weasleyové. Opět vidíme velice povedené gify. A nazdar čo? Ježišmarja, to je to čo? Ne, to není čo. No, možná to je čo. Ale zazadu teda vypadala pěkně nechutně. Uhni. Uhni. Tak tohle byl dobrý nástup do zápasu. Je to čo, že jo? Uhni. Tak. Neletím špatně teďka zatím, no. To je pravda. Tak už bych to měl mít natrénované za tu dobu. Jediné, co furt neumím, je proletět tu obruč. Jau, šutrák. Au, další. Jak to, že mě předletěla? Tak, teďka už ji předeženu. Tak, kde jsou další? Tady. Ježiš, já už jsou tak pomalý, že už... Tak tady už bych mělo být dost na jednom místě, takže už se to zase vrátí do hry. Teď už jsem byl hodně pomalý ke konci, no, nebo respektive netrefoval jsem dobře ty hvězdy. A teď už se to docela zlepšilo. A teď jsem uminul. To je nejhorší, co můžete udělat, no, minout. Ježíš Maria, tady ty dřevěné hovadiny, proč to je zrovna v úrovni mojí? Jau.
se rozbil asi 100krát v tomto závodě. Chudák Ginny. Ta by vypadala asi jak ta zápasnice v tom UFC po tady tomto závodě. To si děláš srandu. Já to budu muset letět znova, no to snad ne. Uhni. No, teď už to je taky na hraně. Pojď, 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 dobře. A je moje. Ha, je to. Trochu mi to zabralo víc času, než jsem si myslel, ale pohár je můj. 50 points to each and every one of you for a job well done. What happened? What happened? We won. How was the detention? Huh? Oh, Snape had me sorting rotten flobber worms. Tell the rest of the team congratulations for me, will you? You can tell him yourself. I can't. Dumbledore's asked to meet me at the astronomy tower. I think he wants me to go with him to look for a Horcrux. Blimey! Be careful, mate. His note also said he wants me to take some Wiganwell potion first. I'd better get going to Potions Club to make some. I'll see you later. No, tak a musíme jít ještě pro nějaký lektvárek, která evidentně, toho by nebylo málo, prostě těch lektvarů a těchto věcí jsme asi fakt neudělali ještě dostatek. Počkej, na tohle můžu začarovat. Jo, tam spadl štít, jo. Tak já si pro něho jdu teda, no. Když už jsem si ho tady našel. Tak, už jich máme 41, ne 40, ono se to objeví totiž rovnou, já vždycky mám pocit, že ono se to sestaví a pak ještě změní číslo. Ale už jsme skoro u třetiny, což je docela dobré. Zrovna tady udělám i tohle. Tak, to si přitáhnu k sobě, šup. Zreparuju. A je to moje, výborně. A tady je to ještě jednou, jak vidím. Tak to uděláme jaký rovnou. Ale. Pojďte ke mně kousíčky. Já vás opravím hezky. WTF. Jako on ten kousíček zůstal tam ve vnitřku, nebo co se s tím stalo? Ne, já jsem byl asi od toho jenom prostě moc daleko. Tak. Tady to trochu pozbíráme. Tohle můžu taky? Ježišmarja, na co mi to je? Já chci první tady opravit tohle radši. To asi budu moct někam pak dát. Jo, tím budu moct určitě trefit. A nebo že by to mělo ještě nějaký jiný účel tady. No, to budeme zjišťovat později. Jdu radši míchat lektvar, už se strašně těším. Co to jdu míchat? Wiganwell potion, že jsem měl. That's a really difficult one. Mind if I watch you make it? Good luck. Dívat se můžeš, ale nebudeš mi do toho kecat, jo? Salamander. Takže krev ze salamandra, to jsem slyšel. Ale v klidu, prosím tě, to se stává i v lepších rodinách. Tak, teďka do žlutá. To už musím dát fakt těžký pozor, to už je fakt... Jako, to nalévání je fakt na hraně. Dobrý. To budu furt dělat jenom z té jedné lahvičky. Pořád se, ještě žádnou jinou jsem snad nepoužil. A teďka tam budem házet rybí kostřičky. Nebo co to je? Páteř Lionfish, nevím co je. Rybolev, ale nevím co to je. Tak, teďka do žlutá a zase tam budeme házet páteře. Tak doufám, že spálený je páteř, ale mám pocit, že ano. I to tak poměrně vypadá.
ta věc. Tak, toto. Opatrně. Výborně, teď to zaměšáme. Protřepat, nemíchat. A teď opatrně. Tak. Ježíš, tohle je ale fakt složitý lektvar. Toto je samé protřepat, nemíchat. Počkej, toto. Honey water? Medové něco? Medová voda jako, ale ono to určitě nebude v překladu tak jednoduché, si myslím. Tak, do tmavě modrá. Teď do fialová. A teď do růžová. Teď do žlutá. Tohle pro dětičky by to byla dobrá hra, protože by se naučili krásně barvičky. A všechny ty lahvičky jsem nevyužil, že ne? Jo, to jsem dobře zandal. Na 5 hvězdiček, jsem šikovný. Tak. Teď teda se mám setkat s panem Brumbálem, ještě teda nahlédnu tady. Jestli tu něco nenajdu zajímavého, asi ne. Tak, teď musím do astronomické věže, já se tam radši nechám Nikolasem zavést, protože já bych to zase hledal měsíc, kde jsi? Tak mi tam zaveď, prosím tě. To musím z větší dávky, ono dálky teda, ono se to bude určitě líp dělat prostě s většíma objektama trefování těch štítů. Tak to no, ježiš, jestli se mnou ještě někdo bude teďka bojovat, ty vole. Ti tam fajti mezi sebou, nebudu si jich všímat. Doufám, že zase nepotkám Kreba a Goyla, ti jako mě znepříjemnili život dneska už tolikrát, že už je nechci vidět. Tak, toto je teda věž jasnovědectví, ale my chceme do astronomické, takže nás to povede ještě trošku jinudy. Konkrétně teda tudy doprava a dolů. Jo, je tady další, to jsem rád, že mě informuješ. Já ho teda nevidím, ale já ho určitě pak objevím. Tak. A už jsme u vchodu do astronomické věže. Tady už si poradím. Tady už to znám. Tady jenom vyběhnu nahoru totiž. Ale. Nahoru, Ergot. Have you ever considered that you ask too much? Has it ever crossed your brilliant mind that I don't want to do this anymore? I will not negotiate this with you, Severus. You agreed. There's nothing more to discuss. Tak jo, tak jdeme na to. Jdeme asi blíž k Brumbálovi. My friend, the time has come to recover the Horcrux. The place we journey to is exceedingly dangerous, but I promised you that you could accompany me. There is, however, a condition. You must obey any command I give you, without question. Yes, sir. Understand what I'm saying? Should I tell you to run, hide, or abandon me and save yourself, you will do so. Give me your word, Harry. Your word. My word. Now, are you ready to embark on our dangerous little quest? Já jsem připravený, pustíme se do toho rovnou, protože ono samozřejmě tady bude možnost dodělat ten zbytek věcí. O, tohle je pěkný záběr. This is the place. Tom Riddle stood here as a boy. He returned here many years later with another name.
It is Lord Voldemort's obstacles that stand in our way. Sir, there are bodies in the water. We needn't worry about them at the moment. But Harry, do not touch the water. Do you think the Horcrux is there? Oh, yes. The liquid must be drunk. Remember the condition on which I brought you with me. Whatever this potion does to me, you have to force it down my throat. But, sir... You gave me your word, Harry. Now, your health. Sir! You can't stop, Professor. You've got to keep drinking. Don't. Don't make me. Make it stop, please. Make it stop. It'll stop, but only if you drink. Please. One more. Just one more, Professor. Water. Water. No a teď si tady trošičku zabojujeme. Jak byste asi pravděpodobně čekali, čekají nás tady neživí, kteří budou vylézat tady z vody na břeh a my je musíme teda odrážet zpět do vody evidentně. Dobré, tak oni chodí asi jenom tady na této části. Asi to nemá smysl využívat tohleto kouzlo. A už chodí víc. No vidíte, on to stejně nezasáhl víc než jednoho. Teď to mám na maximum nabité. Hezky jsem je odhodil do vody. Tak tohle je poměrně jednoduché, já jsem měl pocit, že to bylo těžší, když jsem to hrál jako dřív, ale možná se mi to jenom zdálo. Evidentně ano, protože tahle ta část je dost snadná, prostě stojíte a mačkáte jednu a tu samou páčku pořád dopředu. Tak kolik vás ještě vyrazí za mnou tady? Ale zdá se mi, že to zrychluje teda. Albu si zakroč, začínám mít trochu potíže. Ne, v klidu, já to zvládnu sám. Šup, šup, šup. Tenhle byl rychlý, čověče, ten tady byl za pár vteřin u mě. Padejte pryč, vy potvory. A už je to tady. Jo, já jsem jako jenom nebyl dostatečně dobrý, jo? Jo, on jakmile dorazí ke mně, tak hotovo. Aha, tak dobře jsem to říkal, já měl pocit, že to bylo docela těžké, takže musím být teda o hodně opatrnější. Tady někteří jsou prostě rychlejší a musím se jich zbavovat důkladněji, protože jakmile dorazí ke mně, tak je hotovo. Ježiš, ten je rychlý, pryč s ním. Ty vole, ho nejde se zbavit některých koní. Oni jsou tak potvory rychlé, že... Tady ten třeba, jo, ten byl hodně naspeedovaný. Jo, už mi to dává docela zabrat. Dumbledore, pomož. Ty na mě zatím kašleš, mám takový pocit, no. No já vím, no, ale co mám... No, výborně.
To get you to the hospital, sir. No. It is Professor Snape I need. Quickly, Harry. Hide yourself below. Do not show yourself, no matter what. Professor! Do as I say, Harry. You are not an assassin, Draco. How would you know? I've done things that would shock you. Like cursing Katie Bell? There are Death Eaters here. I mended the vanishing cabinet in the Room of Requirement to let them in. You didn't see that coming, did you? Expelliarmus! Well done, Draco. But I warn you, killing is not nearly as easy. Well, now, look what we have here. Dumbledore, wandless and alone. Do it, Draco. He doesn't have the stomach. The Dark Lord was clear! The wise to do it! No! Severus, please! Avada Kedavra! Snape! Out of here! Quickly! It's over. Time to go. Tak Brumbál chudák už nám leží pod astronomickou věží a já tady budu se... No to si děláš srandu, že jsem to nestihl vykástit. A musíme dohnat totiž Severuse Snape'a. Jak to, že mě zase... Jo, on vykástil spell, já jsem uhnul, vyčaroval jsem spell a on... Kdy to mezi tím jako stihl? No jasně. Ježišmarja, já se zaseknu na takové blbosti, jakože budu bojovat na 10x ze smrti jedem, no to snad ne. Tak, teď už bych ho snad mohl trefit tady tímhle. Ne, on mě teď může dodělat, to je špatný. Tak, teď už musím jenom párkrát trefit. Jo, dobré, to vyšlo teda jen tak naštěstí. Nechtělo se mi to bojovat znova. Teď se musíme pomstit panu Snapeovi. Doufám, že ho doženem. Ježíš, další. Hej, už je to ale nuda jako s váma. Tak. Bum. Dobrý. A jdeme blíž. A bum. To si děláš srandu, že on tomu uhne. No tak teď už bych ho snad měl dodělat. Je to tam. A rychle za Snapem, nezdržujte mě, já potřebuji chytit vašeho... šéfika, nebo tak ne úplně toho pravého šéfa, ale jednoho z nich. Čiže to je divná cutscéna tohle. Nebudu bojovat s Šedařvetem, že ne? Proč? Teď to vůbec nedává smysl, aby s ním bojoval.
No, to vypadá to, že jsem vyhrál. Tak, třetí souboj během 20 sekund. Mohl bych dohonit, prosím, ten zbytek? To byl divný zvuk od toho šedohřbeta teď. Takže čtvrtý ještě souboj, aby toho nebylo málo. A pak až ještě Snape, že jo. Tak pořádně nabít a bum. A ještě jednou pořádně nabít. A taky bum. A je to. Nejvíc mi dal zabrat ten první smrti je teda. You dare use my own spells against me, Potter? Yes, I'm the Half-Blood Prince. With the dark mark. Who's been killed? Where's Dumbledore, Harry? Where's Dumbledore? We could arrange for the Hogwarts Express to come tomorrow. What about Dumbledore's funeral? You shouldn't send the students home. They'll want to say goodbye. Snape. It was always Snape, and I did nothing. Strange. Thinking this is a piece of Voldemort's soul. Yeah, only it's not. It's a fake. There was a note inside. Someone stole the real one, and now I have to find it. I have to finish what Dumbledore started. We have to finish it. You don't honestly think you can find all those Horcruxes on your own? Do you think we'll ever come back to Hogwarts? I don't know. But there are four more Horcruxes out there, and I'm going to destroy them all. And if I meet Severus Snape along the way, well, it'll be all the worse for him. A máme to za sebou, dámy a pánové. Hra Harry Potter a Prince dvojí krve je dohrána. Skončili jsme teda s tím, že máme téměř třetinu všech těch bradavických štítů, které já si potom budu sbírat, buď teda ve formě videí. Uvidím, jak se to bude natáčet. To je věc, kterou musím zkusit, jestli opravdu bude mít smysl natáčet tady ten průzkum, protože jak říkám, podle mě není tak zajímavý jako v minulém díle. Možná se o to pokusím v nějakém třeba dlouhém longplay, prostě toho pozbírat co nejvíc. To ještě uvidím. Já doufám, že jste si užili tuhle tu Let's Play sérii a doufám, že si užijete i následující dvě, na Harryho Pottera a Relikvie smrti část 1 a 2, které rozhodně teda budou hodně jiné, než to, co jsme prozatím od Harryho Pottera mohli vidět, tedy od jeho her. Ale však uvidíte, já myslím, že o tom sami něco víte. Já doufám, že jste si teda užili nejen celou sérii, ale taky toto video, takže pokud chcete, tak ho ohodnoťte lajkem a samozřejmě nezapomeňte na odběr, aby vám neutekly další videa z Let's Playu a nebo třeba z magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo prostě jakákoliv jiná videa na tomto kanále.